Ty vole, chlape, tak skáčeme nebo ne? Nemáme na tebe celý den, ty vole. Hele, buď skoč, anebo pojď s náma, jo. Ale je to celkem vejška, tak na co čekáš? Drž hlubu! Ty vole, ten debil fakt skočil. No nic, tak tady to balíme. No ty vole, já jsem tu babku přejel! Ty vole, no fakt? A vám se nic nestalo? Já jsem v pohodě, ale podívejte se na tu babku! A co mám vole vidět na ní, svíněčku? Nemá co lozit do cesty vole, to ji naučí! A vy jste fakt v pohodě, nevnímám nic? Mě jenom trochu bolí krk. Tak pojďte, my vám zavoláme sanitku. Tak, běžte. A babčo, vydržte jo, vy nikam ještě neodcházejte, s váma si to vyřídím pěkně. Vy to máte... Tak, za rovný 5 kilčo jo? To vás naučí chodit do cesty, ty svíně jedna! Pane řidiči, překročil jste rychlost. Co s tím uděláme? Jako víte, ono to je drahý celkem. Že máte nějaké love u sebe? Asi ne. Jako nemáte ani 5 kilčo? Ani 5 kilčo, pane. Ani blbou 20 nemáte? Ani víte, blbou 20. Já jsem na tom dost špatně teď. Hele, víte co, ale líbí se mi tam ten iPhone. Takže mi ho můžete dát a budeme si kvit. Takový dárek, víte co? Jak se říká dneska? Hele, ale počka, toto není iPhone, to je nějaká skurvená mrtka! Pane řidiči, okamžitě výstupte si z vozy na ven! Okamžitě, ruce za záda, ruce za hlavu! Kam? Dejte někam ty ruce, prosím, na zem! Na zem! Kod 36, máme tady člověka, co ještě v dnešní době nemá iPhone! Spacifikoval jsem muže, leží tady na zemi, cože? Mám ho spacifikovat víc, není problém! Pomodá mu! Ha! To tě naučí, ty smrde, kupovat si nějakou sračku, co není iPhone! Vstáváš? Ty ještě vstáváš? Ty ještě vstáváš? Ty zdrháš? Tak jestli pak, pane řidiči, víte, proč pak jsem vás asi zastavil? Protože jsem jel rychle? Ne, protože jste černej! No ne, ale víš, co se říká, černý ho nedoženeš! Držte si vás, kde je kurva, střílej někam jinam! Už zákona se tady snaží spát! Hovada! Ty vole, nevychované hovada. Takže ahoj lidičky, já jsem právě ve službě, jak si můžete všimnout, a nacházíme se na tajné akci a jdeme dopadnout celosvětově hledaného zločince. Velká Mrázka, nikdo o nás neví, takže nám držte palečky, jo, ať se nám to povede. Do piči, našli mě fízlové! Sousedi nám volali, že je tady nějaká party. Je to pravda? No, jenom taková menší oslavička, ale už to budeme balit. No tak to v žádném případě! Party teprve začíná!
Ty vole, musím do práce. Ti zasraní lidi se sami do basy nedostanou. Dobrý den, pane, poprosím doklady. Jasně, tady, prosím. Pan Cvrček? Ne, Vlček. A kolikže vám je let? 22. A jí? 13. Víte co, tady máte tu občanku a už radši jeďte. Tak jo, naschle. Ty vole, tak tohle to fakt nedávám. Kurva! Ty mi vyhul peru! Ty vole, já jsem tu babku přejel! Ty vole, a vám se nic nestalo? A jebe vám, pane policajt? Ne! Ne jebe! Pojde, jeďte dál. Tak jeďte jo. Dál, pane. Díky. Jeďte! Ne! Zůstaňte! Tak já doufám, že se vám video líbilo a že pokud se z vás někdy stanou policajti, tak se nestanete takovým policajtem, jako jste právě viděli ve videu. Takový to, jestli se ti video líbilo, tak dej like, odběr a sdílej. A zase u dalšího videa... Ne, moment, zadrž. Nesmíš zapomenout sledovat můj Instagram, zavináč Franta Mráz. Je ti to jasný? Takže, jestli se ti video líbilo, to už jsem říkal vlastně, takže u dalšího videa se vidíme zase znova. Takže čest, baby. Čest. Čau. Tak už to vypni. Konec. Vypni to už, kamo. Už to vypni. Už to vypneš?